Yes, sir, we promised you a great main event here tonight. Look it out here. Andre, the Giant, WrestleMania. Everyone has a price. Rest. My God, what a run. You're fine. Give me a hell yeah. It's not over. Who's watching? Ahoj, Javiere. Zahrajeme si takovou hru. Znáš ji? Bude velmi podobná té, kterou si hrál jako dealer. Kurva, co je Obi? Obi. Tak se jmenuju. Ahoj, Obi. Zahrajeme si takovou hru. Roky si spaloval všechny kolem sebe lží, podvodem a přetvářkou. Ahoj, Troji. Zahrajeme si takovou hru. Hraje se v prostoru nevětším než místo, kde strávil většinu svého zbytečného života, což byla vězeňská cela. Dobrý den, pane Hindle. Nebo jak vám říkají v nemocnici. Cepe. Musíte si vybrat. V těle vám koluje pomalu působící jed. Proti jed mám jen já. Zavraždíte matku s dítětem, abyste se zachránili. Doktoru Gordonovi vypršel čas. Paní Gordonová! Poslouchejte, hra má pravidla. Co? Proč? Takový jsou pravidla. Klíč k těm poutům je tam v té vaně. Je to zajímavý člověk. Jmenuje se John. Má v čelním laloku neoperovatelný nádor. Ta nemoc mě užírá zevnitř. To bude skládačkový vrah. Je mi zle z lidí, kteří si neváží požehnání. Náš přítel rád se dává v první řadě a sleduje své zvrácené hry. Ahoj, man. Paule, Amando, Zepe, Adame, doktore Korne, zahrajeme si takovou hru. Většina lidí si života neváží, ale vy už ano. Od této chvíle. Konec hry. V mém zájmu. Na
oplátku nebudu před vámi chovat žádná tajemství. Byl jsem vám průvodcem mnoha místy, ale jedno z nich pro vás možná znamená nejvíc. Zapomeň na to. Co si myslíš, že děláš? Co to má do prdele znamenat? Ha? Konec hry. Co je? Kde to jsme? Tady na Švensku. Kde to má? Dobrý den, Pazdero a Kantore. Zahrajeme s takovou hru. Znáte jí. Léta jste nutili své kamarády pít na alkoholické nápoje, když jste byli na nějaké akci. Teď se vžijete do výzvole. Máte 30 vteřin, abyste vypili čistou vodu, která vyžene jed z vašeho těla. Jinak umřete. Volba je na vás. Co to má do prdele znamenat? Co to kurva? Čas. Která kurva si? Já, 30 vteřin.